Nazdar bandy, já jsem Stejka, vítám vás u novýho videjka. Dneska, kámo, někteří z vás mi doporučovali tohleto videjko. Je to od Fiziho, mastra všech mastrů. Já se na tohle videjko chci podívat a já už jsem vám několikrát říkal, že já se na jeho videa nedívám, když se na ně nedíváte společně se mnou. Takže tady to máte. Ale důvod, proč se na to chci podívat, je ten, že tohle video z nějakého právě mě neznámého důvodu má 4 miliony zhlídnutí. What the fuck prostě? Já chci vědět, co je v tomhle videu tak super. Co je ten Fiziho trik, že má video, který mně přijde úplně, nevím, a má na tom 4 miliony views, ty vole. Každopádně, možná napojit trošku název. Poslední, kdo opustí výřivku, vyhrává 10 000 korun. Vykřičník, takový smajlík, hvězdičky smajlík, 2 hvězdičky, challenge, 2 hvězdičky. Kde máš napsáno šílené? Neříkejte mi, že se na to lidi podívali jenom kvůli tomu, že si myslí, že tam uvidí holky v plavkách. Patřino, asi budeme točit challenge. Kámo, já jsem to hrozně zvědavý, já fakt nevím. Já se divím, že to nemá napsáno 24 hodin a takovéhle věci. Chápu to teda, takže tohle video bude o tom, že se všichni převlíknou, půjdou do výřivky a nebudou moc vylízt, a kdo vyleze poslední, tak vyhrává, že? Fakt netuším, co od tohohle videa čekat, ale jsem zvědavý, kdo má 4 miliony views a je to ve výřivce, jak bude vypadat ten Fiziho family content. Tak se domčujete plán? Jo, docela jo. Ale jsem zvědavý, jak tam vydržíme. Jo, to já taky. Dominiku! To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu, ty jsi namočila, když byl ve výřivce. Prostě děláš, když chtěl být suchej. Předpokládám, že ty 4 miliony views jsou kvůli ní asi, že? Takhle, upřímně, kdybych měl přetepit Fiziho, tak budu rád, že tam aspoň bude něco takového, na co se tam můžu občas kouknout, že? Čau, já jsem Fizi a vítám vás z dalšího videa. Ale kámo, to máš dobře najebané tričko, nebo mikinu, to bych chtěl taky, ty vole. Lidi, v dnešním videu bude zase challenge opět o 10 000 korun. V dnešním videu 10 000 získá ten, kdo nejdýl vydrží ve výřivce. A otahuju ho tam ukáže. Každopádně, mě by tady zajímalo, jestli zase v tomhle videu neukáže, že někomu dává ty prachy, že to vyhrál. Takže lidi, jako obvykle nejprve si budeme nakoupit nějaké věci a potom se tam budeme snažit vydržet co nejdýl a na závěr vydáme samozřejmě výherci víru. Každopádně doufám, že dneska teda vyhraju já. Minule to skončilo docela špatně, když jsme byli v tom skakací hradu, tak bohužel ke konci začalo pršet a to nám opravdu uškodilo, takže jsme ve výsledku nevěděli, kdo vyhrál, jestli já nebo Kája. Takže dneska se uvidí. Kámo, takové skakací hradu musí být zadeštěné. I kdo z nás je nejlepší, tak samozřejmě celou výhru získává. Lidi, pokud vás takový videa baví, tak běžte mnou klikněte na tlačítko odběru, můžete. Kámo, odběr jsem hoďte. Ne, jemu jsem. Tady vedle na tlačítko slečku, ať vám žádný další takový videa neuniknou. Já to asi nebudu pokecávat a můžeme jít rovnou na to. Neokecávaj, už mám minutu ten tvůj úvod, tak pojď. Tak se domčujete plán? Jo, docela jo. Ale jsem zvědavý, jak tam vydržíme. No to já taky. Lidi, já si myslím, že teď bychom mohli nakoupit věci a To zase prší. Každopádně tahle výřivka má samou výřev vody, takže tam by nemělo být problém vydržet, protože vám nevychladne. Naši mají doma taky. víme, že potom přestane pršet, no. Tak lidi, jsem první na řadě a jdu si vybrat Milka čokoládku, protože mám na ní mega chuť. A popojedeme tady kousíček, abych si dal ještě něco dobrýho. Vezmu tady ty esíčka. A teď jdem do druhého regálu, ať si vyberu něco pití. Tyjo, co kdybych si vzal tady to šampáňo? Ale Domčo, tady máš džus rajčatový, který máš moc rád, anebo tady máš zeleninu a ovoce, tak tady chceš. Já to rajčatový fakt nechci. Co to kurva je? Proč to nakoupil takhle? What the fuck? Jestli chcete vědět, jak se nakupují jídla do videa, tak se koukněte na Bendra, ale co to bylo? Víte, který z těch džusů by ti víc chutnal? Který by si dal tenhle nebo tenhle? No já bych si radši dal tenhle Kájo, nebo jak se jmenuje Borka. Co se snažili o filmovou tvorbu nebo proč? Ochutná rajčatová omáčka, takže fakt ne. Ale chtěl bych ten druhý. Tak na. Tak lidi, jsem druhá na řadě a jsme pití a já se vemu tady ten relax. A to je reklama na ty pití nebo co to je? Já jsem to fakt nepochopil, ale proč by někdo říkal značku, když to kupuje? Prostě řeknu, beru si tady multivitaminový džus a neřeknu, beru si tady relax, multivitamin, 1 litr s dužinou, A ještě bych si mohla vzít protože mi moc chutná. Relax je nejlepší. taky pro. Ale já je dobrý, v pohodě. Lidi, tak já si vemu tyhle, jelikož jsem ještě neměla a pak se vemu třeba ještě tyhle. Lidi, jako poslední věci beru tyhle tyčinky a myslím si, že na řadu může jít Fizi. Tak lidi, a jako poslední jsem na řadě já a mě napadlo, že bych si mohl zase koupit nějaký Red Bulli. Takže mohl bych vzít třeba tady ty frontpeky, takže vemu třeba 2. Ty kam si to vypiješ, ti praskne pumpa, ty. Já si myslím, že denně by si měli vypít 2 litry a to sedí. Takže to dáme do košíku a ještě bych si mohl vzít něco k jídlu. V poslední době mi Mě zajímá, jestli tam vezmete tak něco zdravého, ty vole. fakt mega chutná tahle barlenka, ty kuličky, takže si myslím, že ty bychom mohli hodit do košíku. No a nákup je asi hotový. Tak lidi, už mám nakoupený věci a můžeme se rovnou. A kámo, jaký tam na to máte polštáře a jaký tam máte držák? Kámo, ty vole, to musím koupit naši, my tohle nemají. Hoši, to je mega, ty vole. Každopádně jsem furt nepochopil, že to byla nějaká reklama na nějaký obchodák nebo proč to takhle zvláštně natáčeli. Tohle není přirozený ani na natáčení, ani na něj si myslím, že to není přirozený. Zatím něco bude, kámo. Mám tady i svůj šampus, který už je otevřený. Borka. Jo, už takový, jsi první, kdo tam leze. Ty jo. Ty tam nejsi Fizi? Aha, jsem si už. To je teploučký. Jo. Kámo, milion views, stonks. Lidi, Kája už je tam, Domčo, tak já jdu za váma. Tak jo. To je teplý, lidi, to je až 20, jo, nevím, jak dlouho tady v tomhle můžeme vydržet. Asi celou může. Lidi, právě teď se podívá ten teploměr a má 43 stupňů. To kecáš, vole. To kecáš, kámo. Ve 43 stupních by se to nedali, ty vole. Ani ta výřivka nemá výřev na 43 stupňů. Říkám, naši mají a tam kolik je maximum? 38 nebo 40, ale vyloženě, když už to má 40 stupňů, tak vás to fyzicky bolí v tom být. 43 ti nevěřím. Pařící. Jo, Kájo, ty se tady takhle Ale tady si všimněte jednoho důležitého momentu, že má Kája právě mokré vlasy. Na to se budu upozornit. Napíš, jo. Se to fakt nebojíš, Kájo, fakt asi tak. Moc to nejde. Nepálí tě hlava z toho? Ne. Ne? Ne, potom Ukáž? taky. Jo, dobrý. Jak se můžeš potápět? To nevadí. Tak lidi, kdo to radší? Vařej si to, bude to dobrota. Teď se nám tady znáší Red Bulli, jo. No, když aspoň jsme si tady mohli odložit. Takže lidi, jdu si dát první Red Bull, abych trošku už teď měl energii. Mně přijde, že to je... Já nevím, ty vole. Tak je to reklama na Tesco nebo na Red Bull, protože přece to nebudeš takhle popisovat. Lidi, já se právě teďka v pauze, když koukám na Fiziho, jdu napít z mého Rebel vole půl litru a mám v tom vodu z kohoutku, protože voda z kohoutku vám nedává křídla. Stejně jako Red Bull. Chtělo se mi spát, protože já jsem minulý večer moc nenaspal, takže jdu se napít. A nechceš mi dát taky jeden? No hele, když se tady takhle vznáší, tak nebudu zase zlej. Dobře, vemte si každý jeden. My ti taky něco nabídneme za to, že si hodnej. Jo, no tak to se... Kámo, prvorozeného syna ti nabídnu. A pak svůj zadek. Jsem zvědavý, jak bude Aspoň bylo tak se tváří. Kámo, a v jakém momentě se to stopnul, že? to vyhodný. Já ti dám bramburky. Jo, tak dobře. Po 2 hodinách, OK. Lidi, nejhorší na tomto basenu je, že je tady fakt malý prostor, takže nemůžu tady moc natáhnout nohy a lehnout si tady taky nemůžu. Nejhorší na tom je, že nemáte zaplou výřivku, máte normální prostě klidnou vodu. A já nevím, jak to přijde vám, ale mně to přijde, že když prostě jste takhle ve výřivce s lidma a